Zdravíme vás z našeho tradičního vánočního povánočního večírku skupiny Infernet. Letos jsme se moc neviděli a doufáme, že v příštím roce to bude lepší. Přemýšleli jsme, jestli máme ještě pokračovat v naší činnosti, v naší tvorbě, protože to máte struny, kytary, trsátka, komba, šlapku, velký buben, rachoťák, kotel, pak to máte klávesy, klapky, bílý, černý a tak dál. Ale dohodli jsme se, že to s vámi ještě zkusíme a že budeme doufat, že se teda uvidíme a na nejbližším koncertě, který určitě bude brzo. Takže všechno nejlepší do nového roku, mějte se krásně a brzo čau. A zapomeňme se napít, haleluja. Fuj, to je dobrý.